Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším videem Let's Play Terraria. Stále se nacházíme v téhle zmrzlé jeskyni a útočí na nás hnedka na začátku. Oh, pozor, co pak to je? Goodie bag. Mám takový pocit, že jsou to nějaké halloweenské dobroty, protože už jsme objevili v předchozím videu nějaké dýně. A teďka na nás tady útočí asi miliarda vikingů. Podporovaná armádou oveček, které lítají poměrně hezky a doplňované letectvem v podobě topíru, tak už mě nechte do prdele bejt. Pardon. Postavíme si tady asi takovouhle nějakou zábranu, aspoň aby na nás z jedné strany neutočili a já mohl v klidu pokračovat v mém míru milovném průzkumu zdejších oblastí. Tak rychle natěžíme tady nějaké stříbro a zlato, což je naprosto výborné, že se nám, co pak je tohle, to byla asi něčí hlava. A on to přeskočil, jak to mohl přeskočit, to teda nevím, ale začíná to být poměrně nebezpečné. Rychle se vyléčíme a jdeme dopředu, útok, výborně. A tamhle ten zdrhá, už toho má asi dost. Tak, rychle to zastavíme. Tak, ty zemři. Tak, výborně, natěžíme ještě zbytek zlata. A další netopír. Tohle je opravdu živá oblast, i když je tady plno nemrtvých. Jak to neustále přeskakuje, je mi záhadou. Ale... potřebujeme nějaké bloky nastavení, máme jenom nějakou hlínu, led se mi používat nechce, použijeme kámen, zahodil jsem pavučiny, to opravdu nechci, ty potřebuji, potřebujeme si totiž tady postavit takovou rampu, protože se na to podívejte, to je železa, to je výborné. Tady budu těžit celý den, takže vítejte u epizody Těžíme železo s doktorem Z. Protože evidentně asi vás nic jiného tentokrát nečeká. O, dobře, opravuji název Těžíme železo a měď s doktorem Z. No, a myslím, že si tady asi postavím nějaký domeček, protože dolů už opravdu nechci. A to jsem zvědavý, jak se dostanu teda dolů. Co, jak se dostanu dolů, jak se dostanu odsud pak pryč. Trošku si to tady takhle podstavíme, abychom dosáhli výše. Takže v dnešní epizodě těžby mědi a železa uvidíte akční těžbu mědi, akční těžbu železa a to je asi tak vše, protože víc toho na programu není. Jestli si všímáte, tak dole se to stále zalíňuje. A mně se to opravdu nelíbí. Tohle bude teda zajímavé. Tohle bude opravdu zajímavé. Ještě něco? Ne. Takže bychom dnešní těžbu mohli uzavřít. Vypadá to tak. Tak, teď máme možnosti, jaké. No, nepříliš rozmanité, prostě, co máme za... Máme nějaké granáty a granáty mám takový... Granáty mám takový pocit, neničí bloky, takže bychom je mohli použít místo bomb. Tady máte.
A ty zemři. Tak. Teď už by si tam snad nikdo neměl přesto dostat, to mi neříkejte. Proč ho, no to je jedno. Tak. To by snad mělo být zabezpečené. Další drahokamy. Myslím, že na postel už mít budeme. Kolik máme těch drahokamů? Máme 3 topazy, vlastně já jsem tam nějaké odložil, takže bychom měli mít o něco více. O něco víc. Tak. Tak. To jsem nechtěl. Máme nějaké glow sticks? Máme. Jo, jenže stále se nedokážu vymanit z tohle sevření, tohle bude opravdu nebezpečné. Tohle je ještě zombík do toho, zombík viking, ale dole je hodně stříbra a železa. A piraně. Ale já nemám kyslík. Ne. Bez kyslíku se špatně dýchá pod vodou. To se příliš nepovedlo. Udusili jsme se, tak. Ale zlatá rybka. Pojď sem, zlatá rybko. Je mi líto. Je mi líto. Co pak jsme našli? Pravým kliknutím otevřeme. Kočičí tričko. Aha. A kočičí kalhoty. A kočičí masku. Mňau. Mňau. A výborně, pozor, našli jsme hák. Takže teď už to bude... pozor, ještě je tady jedna zlatá rybka. Teď už to bude o ničem jiném. Když si zpracujeme nějaké to železo. Jednak si zpracujeme zlato. A zpracujeme si stříbro. A hlavně železo. Tak. A měď. Ještě šup, kde seš, tady seš. Tak to jsem zase přijel. A kde to? Tady to je. Mědi jsme šli opravdu hodně. Tak. Výborně. Teď. Potřebujeme nějaký řetěz, mám takový pocit. A... měl bys nám to stačit. A grappling hook, skvěle, to jsem potřeboval, to jsem chtěl. A to samozřejmě hned taky využiji. Máme nějaké, hnedka si uložím peníze. Uložím si ale ještě ty drahokamy, co mám, to pas. A uložím si stříbro, uložím si železo a zlatou rybku a snowblock si vezmu, protože ho potřebuju nastavení. Deštníček můžeme nechat doma, ten nechci a můžeme nechat doma i
i ten řetěz. Tak. Já myslím, že jsme vybavení, máme skvělý kočičí kostýmek a hlavně máme grappling hook, takže můžeme jít mňau do boje. Mňau, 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 pšu, pšu, jo, pšu. A výborně. Jaký to má dosah, to ještě musím se podívat. Poměrně slušný. To už bude trošku jiná. To už se bude jinak rozkoumávat. Netopíři jsou opravdu nepříjemná pakáž. Ta je stříbro, na to nesmím zapomenout. A jo, ona bude možná lepší a se dostat pak tudy. No, to se mi příliš povedlo. Ještě ho zabijeme. Takže by nám určitě dělal potíže, parchant, chcípni. Tak. No, polkneme si tady nějaký náp... to jsem nechtěl, ale tak budíš. Tak, to jsme vyřídili. Tady mám kýpaci bylo. A, výborně. Tak to si vezmeme. Tak, to se povedlo. Pojďme dolů, zabijeme tady ovci. Tak. Nevadí. Musíme to rychle zastavět. Zabijeme dalšího vikinga. Tak a... granátem si máme tohle parchanta. Tak... tak. Naše zlatá mince. Začíná to být poměrně ohraná písnička. Dobrá. My se potřebujeme trošku tady. Tady nedáme žádnou louči, což je... útočí na nás ze všech stran. Tak, fuj. Tohle, ne, nech mě být, netopejre. Máme málo života, nemůžeme sem na zem dát nikam louče a útočí na nás snad všechno, co tady je. Je krátké. Tak. My potřebujeme udělat jednu zásadní věc a to postavit tady jakýhle mostek, zabít tohodle šmejda. Tak, zabít tohodle šmejda.
tohohle šmejda. Tak. A postavit si tady hezky takhle. Tak a to je asi tak všechno, protože navíc nemáme materiál. Tak. Trochu si to tady osvětlíme, uděláme si tam teda takovýhle prostor, abychom mohli jít dále. Koukám, že jsme zde našli ale brzo se asi udusíme, takže rychle nahoru a zabít. To je těsné. Tamhle se to nějak zaseklo všechno. Jedině dobře. Tak. Pojďme sem. Tady nic není nahoře, velká nádrž nějaká. Pojďme to tady všechno prozkoumat. Máme tady nějaké stříbro. Hezky to tady takhle zastavíme. Nemrtvý horník. Koukám, že si ovce nedají pokoj. My máme ale bumerang, na to jste zapomněli úplně totiž. Wow. Nech tam, no mě bejt. Teď mě to rychle vytěžit. A protože tahle oblast je neskutečně nebezpečná. Musíme se tady trošku takhle zabarikádovat, než to vytěžíme. Tak. A půjdeme do slavného útoku, který se samozřejmě hnedka nepovedl. To je trošku moc. Ústup. To asi nepřežijeme. Nepřežili jsme to. No, na co střílíte, už jsem mrtvej. Kočičí obleček nám příliš štěstí nepřidal. Pojďme se zkusit podívat, zdali nemůžeme. Máme 22 železa. Já mám taky pocit, že to nestačí na a nic. Opět jenom na helmu. Tu už máme. Mohl bych si postavit měděnou zbroj, ale zase jenom část, ne všechno. Ne, pojďme. Já jsem něco přece natěžil ještě. A jenom stříbro. Jenom trochu stříbra, to se nepočítá. Peníze si odložíme sem. Tak. Pojďme zpátky. No, to je hrůzné.
díry do té různé oblasti, kterou jsme tam objevili. A to jsem se hezky tady zasekl. Pum. Všechny vás tady zabiju. Šmejdi. Šmej, šmejcký. Tak. Proč nemůžu to rýma? Máš, chtěl jsi to, pojďme dolů, pojďme rychle se podívat, co se, tyhle nesnáším. No šumejdy opravdu nesnáším. Goodie bag. To jsem zvědav, co v něm bylo tentokrát. Můžeme se podívat rychle, co pak jsme nalezli. Creeper pants, creeper shirt. Hraje někdo Minecraft? Snad se mě leknou. tak evidentně netopír se mě nelekne. Škoda. Já nemám louče zase. Já zase opět nemám žádné louče. Hele, pro mě za mě, kamaráde, ty si tam zůstaň zablokovaný až třeba do konce tohohle let's playe. Může mi někdo říct, kde se tihle šmejdi pořád berou? No já si tady klidně takhle budu stát a hezky vás pokosím. Jo, klidně si útočte. Ale mně to je úplně jedno. Mně to takhle vyhovuje. Tahle sliska mi tady taky úplně vyhovuje. A vůbec mi nevadí, že se tam takhle krásně zasekla. Tak, super. Když se podíváte nahoru, ještě sem. Trošku to tady proskoumáme, protože se blížíme. Tohle to je takový spínač, tam byla past. Protože se blížíme ke konci této epizody, která byla opravdu hodně chaotická a bylo v ní hodně umírání jak na mé, tak na k na mé straně, tak na straně tady zdejších potvor. A ještě si tady asi natěžím nějaké ametisty. To tady nemůžu jen tak nechat přece.
co bych to byl z horníka. Tak myslím, že to je všechno. Tady byly ještě nějaké věci. Tak pojďme ještě se podívat nahoru. No, objevili jsme to hodně a dostáváme se sem. Tady je stříbro, nějaká zlatá rybka. Tady už nic není. A něco je tady. To je ještě nějaká jeskynka. Takže to všechno tady asi prozkoumáme v příštích epizodách. Ta jeskyně, vidíme, pokračuje dále. Je to velký komplex, ale pro dnešek je to vše. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali moje video a těším se na příště. Tak čau.